den modliteb za povolání. Den sedmý. Čtení z Evangelia podle Lukáše, první kapitola, pátý a 38. verš. Anděl jí odpověděl, se stoupí na tebe duch svatý a moc nejvyššího tě zastíní a proto i tvé dítě bude svaté a bude nazváno syn boží. Maria řekla, jsem služebnice páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Z poselství papeže Františka ke dnům modliteb za duchovní povolání. Toužím upřímně všechny povzbudit k niternému přátelství s pánem především proto, abychom si z hůry vyprošovali nová povolání ke kněžství a k zasvěcenému životu. Boží lid potřebuje, aby byl veden pastýři, kteří tráví svůj život službou evangeliu. Proto prosím farní společenství, združení i početné modlitební skupiny v církvi, proti pokušení malomyslnosti se i nadále modlete k pánu, aby posílal dělníky na svou žeň a aby nám dával kněze zamilované do Evangelia, schopné stávat se pro bratry a sestry jejich bližními a tak být živým znamením milosrdné boží lásky. Drazí bratři a sestry, i dnes můžeme znovu nacházet elán, prohlásání a především mladým můžeme nabízet, aby následovali Krista. Tváří v tvář rozšířenému pocitu víry unavené nebo omezené, jen na plnění povinností, touží naši mladí po objevování stále nového kouzla Kristovy osobnosti. Chtějí, aby jim jeho slova a gesta kladla otázky a provokovala je a konečně, aby díky němu mohli snít o životě naplno lidském a radostném, který se vydává v lásce. Nejsvětější Pana Maria, Matka našeho Spasitele, měla odvahu se oddat tomuto božímu snu a vložit svou mladost a své nadšení do jeho rukou. Kež na její přímluvu získáme stejnou otevřenost srdce, připravenost odpovědět na pánovo volání svým tady jsem a radost vydat se jako ona na cestu, abychom jej hlásali celému světu. Otče náš jen si na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přejít království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Modleme se matko vtěleného slova a snoubenko ducha svatého, ty jsi naslouchala božímu slovu a uchovávala ho ve svém srdci. Nauč nás rozjímat o božích záměrech s naším životem a nechat se vést duchem svatým. Spolehlivá průvodkyně na cestě víry, naděje a lásky, pomoz rodičům, aby své děti vedli k opravdovému životu podle Evangelia, a tak je připravili k velkomyslné odpovědi na boží volání. Matko každého ano vůči Bohu, pokorně tě prosíme o přímluvu za mladé lidi, aby tak, jak ty, měli odvahu se zcela zasvětit Bohu a Jeho službě. Amen. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.